Veselý den, milí diváci. Já s radostí vítám ve studiu Jiřího Charváta. Ahoj, Jirko. Ahoj. Prosím tě, Jirko, tebe lidi znají ze stand-up komedii, prostě jsi komik, napsal jsi 3 knihy, ale mimo to, že jsi komik, tak pořádáš i v nesmírně vážné duchovní semináře. Já nevím, jestli vážné, ale velmi objevné. Je to, pořádám víkendové workshopy, ano. Kde lidi můžou zjistit, že neexistují. A tím si ušetřit takovýto klasický psychický lidský utrpení. Prosím tě, jak to teda děláš, jako že během víkendu zjistíš, že neexistují? Jak se to vůbec přišlo ty, že třeba by si neměl existovat? Já jsem na to přišel skrz psychedelický zážitek s halucinogenní žábou, což je taková velmi ostrá, rychlá cesta, kterou nemůžu úplně jako s lehkým srdcem doporučit. A dá se na to přijít i meditací, nebo náhlým vhledem, někdo najednou stojí pod stromem a zjistí, že vlastně tam nestojí. Takže na tom workshopu to neděláme přes drogy, ale právě přes meditaci a přes nejnovější poznatky z neurověd a fyzikální zákony a tak. Protože vlastně z neurolaboratoří se na nás čím dál tím rychleji valí to, že já neexistuje, že svobodná vůle je iluze a všechno se tady děje jen tak samo. Prosím tě, svobodná vůle je iluze, to se mi vůbec nelíbí. Já bych spíš vzala, že právě iluze je ta nesvobodná vůle, že to, že musíme něco... Tak já jsem se v té zkušenosti dokondrcel k tomu, že ta svobodná vůle neexistuje. No. A co vlastně teda existuje, když ne svobodná vůle a naše já? Prosím, nebo vůbec, vysvětli nám od samého začátku, jak si představuješ, že neexistuješ? Jo, to je skvělá otázka. Představuji se to tak, že je tady tohle. Jo. Systém, Matrix. Ne, nepojmenovávejme to nějak, prostě tohle. Tohle? Jako ten náš svět, myslíš? Já nevím, co to je. Jakoby je tady tohle. Ano, ano. A my nevíme, co to je. A když to nazveme třeba stolem, to už je špatně. Tak už tam na to vrháme nějaký koncepty. Dobře. Ale dejme tomu, že je tady prostě tohle. Ano. A nikdo neví, co to je. Je to cosi, o čem se nedá nic říct, protože jakmile o tom něco řeknu, tak už se to vlastně v tom objeví a už to tak trošku jako kalí. Někdo říká, že tohle je vědomí, ano. Ve kterém se objevují věci. Někdo tomu říká Bůh, někdo tomu říká bytí, někdo tomu říká vesmír, někdo tomu říká nevím, existence. A je to tady ten divný prostor, ve kterém se objevují věci. Neustále se tady objeví vlastně nová věc. Jako můžeme čekat, co se vlastně zase jakoby objeví. Obzvlášť, když vyjdeš z baráku na ulici ven, tam se toho objevuje hodně. Ano. Jako auta, lidi, pořád. Přesně tak. Nevíme, odkud se to bere, je to jakoby záhada, že tady se vždycky jako nová věc objeví, že teď se jakoby děje tady ten rozhovor. To je prostě divný. Tak je to divný. Je to divný. Ty jsi mi to spolu mě naplánoval už několik měsíců. Jo, ale toto nedělá, to hrozně divný, že jsi přišel. Toto nedělá o nic méně divným, jenom že to bylo v kalendáři. No protože kde se to vzalo, že jo? Co všechno se muselo ve vesmíru udít, ano. Aby se tohle dělo. Přesně. No a teď běžný člověk má pocit, že uprostřed tohohle je on a že něco dělá. Že rozhoduje, že koná, že si myslí příští myšlenku. Ano. Ale vlastně v meditacích se dá spatřit, že neděláš nic, že ty to neovládáš. Že vlastně příští myšlenka se objeví sama. Teď vlastně v tuhle chvíli, ano. Ty musíš počkat, no. Jaká myšlenka se objeví. Třeba s tebou zrovna jo. ale vždy mám rozhovory, kdy to jako je i jako vymyšlený. Jo. Že se pohybujeme podle nějakého konceptu. To je většinou málo kdy, no jo, jenom, ale s tebou je to vždycky bez konceptu. No jo, jenomže i když si, já nevím, seděl nad papírem, kdy jsi psala ten koncept, ano. Tak i nad tím papírem držíš tu štičku a čekáš, co se objeví za koncept. Chceš tím říct, že my nic neplánujeme, že všechno už je předem daný a my se jenom do toho vzorce dostaneme? Nevím, jestli je to předem daný. No. Možná je tady prostor pro náhodu, to zase nikdo neví, nebo vědci to neví, ale nic tady neděláme. My jsme vlastně ten samotný vesmír. Takže to vychází sám ze sebe momentálně. Jo, já pořád ale to každý dělám. Ne. Bučky. Já jsem se včeliška ještě ani nezastavil. Jako jo, vycházím sám ze sebe, ale ty taky, že jo? To...
Ale, ne, hele. Hele, já vždycky píšu, jak se dříve říkalo, že když něco rychle děláš, že kmitáš. Tak no. Já často píšu, teď nemám čas, kmitám, jo. A já se zase kolikrát směju, že vlastně to jako, jsi tak rozvibrovaný, že pořád něco děláš, že kmitáš. Jo. Takže nenamluvej mi tady, že nic nedělám, jo, to bych se tam začala zlobit. Ale to se děje samo. Já vím, já si dělám legraci. To se děje samo. Tohle jako, že nějak něco mě pohání k tomu, abych něco dělala? Že to není moje svobodná vůle? Tady je vlastně past už v tom jazyku, který tam klade ty zájmena a říká já a ty, já něco dělám a ty něco děláš. Ale tohle celý je jedna jediná věc, od který my nejsme žádným způsobem oddělený a vlastně si to žije nás. Je to vlastně ten vesmír a ten vesmír si prožívá nás. A nikdo tady nic nedělá. My vlastně můžeme jenom bejt a všimnout si toho dalšího, čeho si všimneme. A to se děje i teďka vlastně. Zkus teď udělat něco jiného, než že si všimneš toho dalšího, čeho si všimneš. A může to být třeba i něco, co řekneš ty. Ale když je dívčí na mě. Aha. Protože jakože se mám vysoukat z konceptu nějakého, že tady spolu sedíme, třeba mám momentálně odejít na záchod. To bych udělala něco jiného, než že jsem si všimla, čeho jsem si všimla. Jak jsi říkal. Ale vlastně to říkáš hezky, no. Jako ano, to, že... Vystoupit z nějakého konceptu. To, že tady máme pocit, to, že tady máme pocit konání, je opravdu koncept. Nikdo tady nic nedělá, děje se to samo. Prostě třeba tvojí biologii. Ráno se ti prostě vychrstne se ti kortizol, ty prostě vstaneš, pak sama od sebe dostaneš hlad, sama od sebe se jdeš najíst a vlastně celý se to děje samo. Pak potřeš na záchod, tak tělo jde na záchod. Aha. Tím chci říct, že my nemáme vůbec žádnou voli, že nejsme žádný bytosti, že jsme řízeni ničím vyšším? Ano, přesně nějakou tak. Nějakou synchronicitou třeba? Nevím, jestli je to správné slovo. Jako nazvat to je ošemetný, nevím vlastně jak. Ale bytosti asi nějak jsme, ale nejsme vůbec nějak oddělený od toho ostatního. My vlastně bez toho ostatního nedáváme smysl. Tak decháme kyslík, takže vlastně jakoby na Marsu nedáváme smysl. A tohle celý jsme vlastně my. Já vím, že jsem vlastně jakoby chodí hodně divní lidi do tohohle pořadu, takže děkuju za pozvání. A... Hele, my si i tenhle ten názor rádi poslechneme. Skvělý, protože to je... skvělý. Ale na mě to působí strašně depresivně. Ne, není, protože... Jako, že když si uvědomíš, že ty nejsi nic, ty nejsi žádný pití, ty nejsi duše, ty nejsi duch. Ty jsi jenom nějaká jednotka, která je řízena nějakým vyšším, něčím vyšším. Ty právě nejsi ta jednotka, ty jsi... Ty, vlastně nic. Ty od toho dá se říct, ale vlastně... To je ještě horší než jednotka. Ne, není. Ty od toho nejsi nějak oddělená, tím pádem nemá cenu to vůbec nějak parcelovat. Ty... Tak jak se teď tady takhle sedíš, asi takhle uplácaná, tak je to vlastně... To jsem uplácená přímo. Ano. Tak to prostředí tě uplácalo takhle, jak jsi. A ty v tom... To je strašný, jako mami, ty jsi mě teda uplácala. No jo, maminku jsi nevybrala. S tátou teda dohromady asi. Hmm. Ne, počkej. Teď, nebo schválně, jo. Tak úplně jsme tady vážně, jo. Já jsem vážně. Jako nějak uplácená, v to teď momentálně uplácená. Ty taky jsi nějak uplácený trochu jako míň ti dali, než mě. Ano. Kdo mám, dejme tomu, že teda teď jsme nějaký, já jsem kdysi taky bývala štíhlá, teď nejsem, ale teď máme přece svobodnou vůli. No, to jsem právě zjistil, že ne. Já ti teda řeknu... Ale to zní docela dobře, že si nemáš na koho stěžovat potom, když se něco děje, co ty nechceš. To z toho taky plyne, že nikdo se nevytvořil. Nikdo se nevybral rodiče, geny, prostředí. Nevybral se vlastně ani jednu z těch interakcí, které do nejjemnější úrovně tvarovaly jeho mozek. No. Takže nikdo za to nemůže. A to vlastně potom vytváří obrovský soucit. Není vlastně důvod ke zlosti, protože nikdo za to nemůže. Dobře. To znamená, že teda, když uděláš nějaký ošklivý čin, za to nemůžeš? Ne. Kdo za to může? Je to důsledek všech předchozích příčin, které se staly až do teďka. Že kdyby třeba, vem si třeba vraha, který by šel vraždit do nějakého domu. Ano. A ty by si s tím vrahem vyměnila 5 minut před tou akcí
každou buňku těla, tak by si vlastně byla on a nezbývalo by nic jiného, než jít udělat to též. Já ti něco povím. Je to nesmírně zajímavá teorie. Díky. Já jsem dříve dělala regrese hodně let a denně hodně regresí. A já jsem za těch x let zjistila, že ta duše, když sem vstoupí do těla, tak dostane nějaký plán, kterým ona musí projít. To znamená, že třeba vstupuje, inkarnuje se do života, kde musí se, jako být nemocným člověkem, dejme tomu nějakým psychopatem nebo vrahem, a dostane plán, co v tom životě má udělat, protože se tím musí projít, musí to poznat, má to poznat. Jo? A teď jsem v rámci té regrese s lidma zažila, že teda oni šli podle plánu a dostali se do možnosti, teda přišla ta možnost nebo ta výzva, že teda teď jako někomu mají ublížit nebo někoho mají přímo zabít a tak. A několika lidí, to byly velmi vyspělé duše, jsem se setkala, že oni začali volit před tím, než to udělali, přemýšleli nad tím, co se stane, když to udělají, jaký to bude mít následky. A na rozdíl od těch méně vyvinutých duší, které to udělali automaticky prvoplánově podle plánu, tak ty vyspělé duše hledali volbu. A hledali i teda, když to udělají, tak hledali nejenom řešili akci, ale i reakci. Co se stane potom, až to udělají. A to bylo jenom u těch vyspělých bytostí. A tak jenom chci říct, že jsem pak, a to byla úplná pecka, zažila u jedné velmi vyspělé bytosti, ta teda to musela absolvovat, protože to musela prožít, aby pochopila vůbec nějaký smysl dění ve světě, na planetě. A ona paralelně na úrovni duše si rovnou odmazávala ten dluh, který způsobila, ten špatný čin. Paralelně, v paralelním světě, ta duše vlastně páchala, konala dobro, aby vyrovnala ten dluh, který... Takže ona si vlastně tu zpětnou vazbu, tu reakci odžívala, ve stejném čase dělala dobro, aby si to a prostě starala se o někoho a pečovala a dávala bytostem v paralelních světech si vyrovnávala ten dluh, který právě tady ve 3Dčku způsobovala. To bylo jako úplně luxusní a to byla hodně vyvinutá, vyspělá duše. Tak ti jenom chci říct, že na jednu stranu s tebou naprosto souhlasím, že některé věci, jako když jdeme do školy, tam taky máme osnovu, tam se učíme a nemůžeme si vybírat, protože my jsme se přišli učit. Na druhou stranu otázka je, jestli opravdu nemáme tu svobodnou vůli, nebo ano. Já tím nechci říct. Rozuměl jsi tomu, co jsem chtěla? Něco jsem z toho určitě chytil. Já se nepohybuju v paralelních vesmírech a nevím vlastně, nedokážu si z toho vlastně nic odezřít, tomu nerozumím. Potom teda já nevěřím na duši. Jak to? Protože nechápu tu parcelaci. Nerozumím tomu, jakým způsobem ty jsi něco jiného než já. Jak to? Každý máme přece svoji duši. V tom těle přece někdo bydlí, ne? Tam něco musí být. To je právě to. Ty si myslíš, že tam někdo nebydlí? Já si myslím, že ne. Přesně tak. Já si vlastně myslím... tam jako je v tom tvým těle? Nic. Zatím, tam, kam prostě já jsem se... A ty si jako... během, myslím, že to je Buffalo u Alvarez, nebo jak se to jmenuje, tam jsi neviděl sám sebe jako bytí? Jako bytí, ano. No tak vidíš, ale... to jsi ty? My to tady my říkáme tady na zemi duše, tomu říkáme. Ale v mém pojetí, nebo tam nedává smysl ta parcelace, jakože tady prostě tady jedna duše, tady jedna duše. My jsme to bytí jako takový, ale ty jednotky nepřetrvávají. To je tady jenom ta jedna jediná věc. Nebo aspoň, já samozřejmě tady jako neříkám žádný patent na pravdu, ale tam, kam já jsem se dokodrcel tou zkušeností, tak to je takhle. A opravdu v mým... Ale ty jsi bytí. Ano. Nejsi jenom ten skelet, který tady se projevuje momentálně ano, to v Matrixu. Jsme to samotný bytí. Ano, ale, tak vidíš to. Ale rozparcelovávání na ty duše, tomu nerozumím, to mi nedává moc smysl. A není to třeba to, že to každý nazýváme jinak? Ty to nazýváš bytí a to nazývám duše? Záleží, kolik si myslíš, že duší je, nebo jako jestli jich je víc. Je jich víc? Ta duše má několik těl.
ale je to jedno bytí. Několik těl? Mhm. Zajímavý, veď? To je fakt zajímavý. Víš, co to jsou čakry? Vím, ale tak to jsou taky jednotlivý těla jednoho bytí. A to je ještě malinko. Pojďme zpátky k té svobodné vůli. Jak jsi říkala, že někdo jede na automat a někdo si to rozmýšlí. Ano. Já tím nechci říct, že by tu svobodnou vůli neměli právě jenom ty automatický lidi, kteří si to neumějí rozmyslet a předvídat důsledky a tak. Ale i to, jestli ten člověk bude rozmýšlet, jestli bude předvídat důsledky, nedělá on. I to se děje samo a je to daný tou předchozí zkušeností, jestli už ho ta zkušenost nějak vyvinula, takže dokáže předvídat a předjímat. Ale já skutečně teď se na tebe dívám a za mýma očima nikdo není. A máš pravdu. A vlastně já jsem prostor, ve kterém se objevují věci. Já teď vlastně můžu jako čekat, co ty řekneš, a jsem překvapený, nevím, co to bude, a můžu čekat, co mě se v té hlavě objeví. A jsem vlastně taky překvapený, že taky nevím, co to bude. A nemůžu si tu příští myšlenku vybrat, protože abych si mohl příští myšlenku vybrat, tak bych si ji musel myslet dřív, než si ji myslím. Abych si vybral z nějakého portfolia, hej, tak tohle si myslet budu, tohle si myslet nebudu, ale ta myšlenka se objeví rovnou. Ona ti vlastně rovnou napadne. To máš pravdu. A nebo ty si chceš něco myslet, tak si to sám svobodně vybereš, co si chceš myslet. Na co by jsi se mě chtěl zeptat, nebo co se mnou chceš řešit? To tam není? Ne, tuhle volbu já nemám. A ty jsi ji neměl? Dřív jsem si myslel, že ji mám, ale žába a meditace mě o tohle připravili. Protože vlastně v meditaci sedím a dávám pozor, co se stane, co se objeví. Ano. A ty vlastně si všimnu, že venku štěká pes, že vrní lednička, že mě svrbí koleno, že si vzpomenu, že mám dopis na poště. A takhle vlastně se objevují věci. Ano. Až v určitém momentu zjistíš, že ty to neovládáš. Že ty věci se objevují sami a že nelze ani že vlastně nejsi v pozici, odkud můžeš příští myšlenku přivolat nebo zaplašit. Že se vlastně věci objevují sami na základě předchozích příčin. Rozumím. A vyhovuje ti to tak? Hele, jak kdy? Někdy, jo. Když se zrovna dějou věci, které nejsou příjemné, tak je to samozřejmě náročnější. Protože v téhle teorii nebo v tomhle rozpoložení, ty víš, že s tím nic neuděláš. Ty vlastně jakoby čekáš, až to zase přejde. Ale když půjdu proti té svobodné vůli, o které mluvíš, takovým tím materialistickým přístupem, tak neurovědci fakt přicházejí jako na to, že člověk nevolí. Byl experiment v roce 2008 od Johna Dylana Heinze, kdy byl prostě subjekt, měl dva čudlíky, levej a pravej, měl se rozhodnout, který zmáčkne. Ano. A během toho koukal na obrazovku, kde velmi rychle ubíhala řada číslic a písmen. A on měl říct, co tam bylo za písmeno nebo číslo, v momentě, kdy on se finálně rozhodnul, OK, mačkám pravý čudlík. Na hlavě měl elektrody, takže vědci byli schopní koukat, co mu svítí v mozku, a byli vlastně schopní to jeho rozhodnutí říct několik vteřin dopředu, až 10 vteřin, což je vlastně obrovská doba v neurovědě. Takže vlastně to ego, který má pocit, že je kapitánem, že rozhoduje, je vlastně až ten poslední, kdo se to dozví. V mozku už to zasvítí a teď jsem se vědomě rozhodl, ale mozek už to 4 vteřiny ví, nebo 10, a pak vlastně udeříš. A takhle to je s každou myšlenkou, s každým rozhodnutím, s každou ambicí, s každou touhou. Ty věci se objevují sami a nikdo tady nic nedělá. Já ti rozumím, on to teda zní zvláštně, ale já ti moc dobře rozumím, co tím chceš říct. Ale stále teda budu tvrdit, že tady existuje nadstavba. Vzpomínám si na film Matrix. Tam, dejme tomu, v 80% toho filmu něco se dělo na základě akce, reakce, příčiny, následku. Dejme tomu nějaký synchronicity, vyšší svobodný vůle. Pak tam byly momenty, kdy ten aktér se s tím nespokojil a chtěl volit podle vlastní vůle, protože prostě mu tak kázalo srdce, mu tak kázala duše, prostě jeho bytí.
třeba... Můžu zase do toho jenom vlítnout? Ano. No. Tady není aktér. Tady není žádný aktér. Vem si třeba bouřku. Ano. Bouřka je prostě přírodní jev, nějaký meteorologický. Sama od sebe vlastně neexistuje. Skládá se z menších nějakých částí. Prostě z větru, deště, kroupů, třeba blesku, hromu. A tím vzniká bouřka. A bouřka se nerozhoduje, kde bude bouřit. Neříká si, hej, tak prusem. Ne, prostě se jenom děje. No. Člověk je vlastně taky přírodní jev. Taková, řekněme, biologická bouřka. Taky vlastně neexistuje sám od sebe, ale skládá se z menších částí. Prostě od, můžeme jet fyzikálně buď prostě atomy a molekuly, blablabla, nebo můžeme jet biologicky, nevím, bílkoviny, prostě tkáně, orgány, blablabla. A on se jenom děje. Úplně stejně, jako se jenom děje bouřka, jako se jenom děje kočka, jako se jenom děje srnka, tak se děje i člověk. A není tady aktér vlastně. Je to jenom příroda, prázdnej jev, který se valí kupředu. A kdo ten prázdnej jev programuje? Kdo to řídí? To je velká otázka. Vlastně největší možná. Přesně tak. A já si nejsem jistý, jestli to někdo řídí, nebo jestli to bylo jenom nějakým způsobem uvedený do pohybu. A od té doby se to prostě kutálí. Takým? Něčím to musí být uvedený. Teď si představ, že všechno má svůj systém. Některé věci se dějí systematicky v systému. Podle nějakých kauzalit nebo synchronicit. Ten systém musí přece někdo naprogramovat. Ten systém musí nějak vzniknout. Někdo to musí zažehnout. Tak to mi pověz. Mě zajímá to tvoje pojetí. Proto existují bytosti jako stvořitele, tvůrci. Židé tomu říkali Elohimové, to jsou ti, co programují životy, celé životy, dejme tomu celé jakoby formy bytí programují, aby vlastně tady nebyl jeden totální chaos. Představ si, kdyby se jenom vznikaly nějaké životy, vznikaly bytí bez systému. To by byl jeden obrovský chaos. Čili někdo to musí řídit. A to jsou jenom malí Elohimové. Teď jsou daleko vyšší stvořitelé na vyšších úrovních, nebo tvůrci. A třeba jdeš na film do kina a ten film jí dost zrežíroval. Někdo ho natočil. A vlastně vznikne z toho jeden komplex, kterýmu my říkáme film, ale všechno je vlastně nějakým způsobem vytvořený. Teď kdyby nebyl režisér, tak by nebyl film. Chápeš? I my jsme tady v nějakých programech. Třeba ten Matrix o tom krásně jako... To krásně popisuje, že my vstupujeme do programu, který někdo naprogramoval, ten tvůrce. A ještě se tím dost baví. A nám to tady všechno má dojít. A on nám dal svoji vůli. Čili jsou tady nějaké kauzality, v kterých my se pohybujeme. Ale je tady něco navíc a to je to, že jsme svobodné bytí. Čili my můžeme ty kauzality překonat skrze svoji vlastní vůli, a změnit paradigma, nebo změnit ten program, kterým jedeme, svoji vlastní vůli, ale musíme být už tak vyspělí, jak jsem ti vyprávěla o té regresi, že většina lidí jela podle schématu, který dostali na ten život, na bytosti, bytí. A jenom ty vyspělí volili líp, aby dopadly líp, aby ta kauzalita, čili ta zpětná vazba, ta reakce na ně neměla tak obrovský dopad, nebo rovnou anulovali tu zpětnou vazbu, tu reakci. Čili já si myslím, chápu tvoji teorii, ale myslím si, že existuje svobodná vůle, že musí existovat svobodná vůle, ale že k té svobodné vůli se musíš dopracovat. Nejsi prvok, nebo začínáš jako prvok a vyvineš se až nějakou vyšší bytost, která má svoji svobodnou vůli. Na základě zkušeností právě s těma kauzalitama. A myslíš teda, že... Chápeš to? No něco jsem si z toho odnesl. Ale a ty si teda myslíš, že svobodný vůle může dosáhnout jenom člověk? Nebo respektive... Tak my jsme tady na zemi a nazýváme se lidma. Když pominu jakoby ty nějaké vyšší bytosti, s kterými já nemám žádnou zkušenost, vezmu ten pozemský svět, zvířata a lidi, tak máš pocit, že... Protože takhle.
Fyzikální zákony, takový ty jako běžný, jak ty, tak jsou to jako předklady. To by měl být silvestrovský pořad, jaký vtipný, veď. Moc. No to nevadí. Tak jak jsou předkládaný, tak vlastně vesmír je takový hodinový strojek, přesně jak říkáš, vlastně kauzalita, že příčina následek. Ano. Jenom teda člověk se z toho tak nějak jako vyňal a říká, mě se to netýká, já mám svobodnou vůli. To ne, vůbec. Ne, tak jak? Zkušený člověk, nebo člověk, který prostě už chápe kauzality a dokáže ty kauzality použít i pro sebe, dokáže z toho vystoupit, aspoň na momenty. Třeba, hele, druhá světová válka, Adolf Hitler vlastně zmanipuloval prostě obrovský davy lidí. A jenom pár jedinců, vyspělých jedinců byli schopní nehrát tuhle tu hru. A dokonce udělali i kontra, udělali pravý opak, že vlastně se zachovali opačně, než se po nich chtělo, že neměli prostě být destrukci, ale zachraňovali byt lidi, pomáhali lidem, anebo šli prostě přímo proti režimu. Jo. Čili dav, který těch méně vyvinutých lidí, nebo prostě dejme tomu, takhle to nazveme, ten jel s tím mainstreamem, který tady vlastně nějaký způsob ovládal jedna bytost, nebo dejme tomu nějaká vyšší vůle. Jo. A pak třeba 10% z toho se dokázali z toho vystoupit a vlastně udělat přesně pravý opak. Protože prostě to viděli jako zkázu. Já mám pocit, chápeš to? Co líbí, jak se vždycky ubezpečíš. Já mám pocit, že my se nepotkáváme v tom, že já tam zkrátka nevidím toho konatele. Ty tam vidíš nějakou tu jednotku toho člověka, že tady je člověk v nacistickém Německu se svobodnou vůlí. Ale zkusím to zase nahlodat, jo? Počkej, ale pokud by to bylo podle tvýho schématu, tak dejme tomu, že by Hitler ovládl úplně všechny. A ne, všichni by Ne. To, že nějaký živý systém nějakého člověka vyvolá reakci, která není v souladu s tím, co káže Hitler, není za mě důkaz svobodné vůle, ale prostě jenom to v tom systému způsobilo něco jiného. Ten člověk měl třeba jiné přesvědčení, nebo mu to nějak nesedlo, nebo Hitler se mu nelíbil. Zase jenom akce a reakce. To, že není svobodná vůle, neznamená, že udělám něco a na milion lidí to má stejný dopad. Ty lidi mají rozdílnou výbavu, rozdílné zkušenosti, rozdílný pozadí. Ale abych, já vlastně chci dekonstruovat toho jednotlivce. Ano. Příklad? No. V 70. 80. letech přišli s takovou divnou léčbou epilepsie, kdy našli pacienty, kteří měli fakt jako velmi vážnou epilepsii, několikrát denně se prostě váleli po zemi v záchvatech, tak si řekli, zkusíme jim rozpůlit mozek. A udělali takzvaný split brain operaci, takzvanou, a rozdělili jim vlastně levou a pravou hemisféru v mozkovém trámci, v korpu kalozu, aby zabránili vlastně šíření těch záchvatů po tom mozku. Fakt to zabralo, záchvaty se zmenšily, nebo tuším, že i zmizely. A potom tady měli teda najednou lidi s rozpůleným mozkem a začali na nich experimentovat, co to teda jako vlastně, jak ty lidi budou fungovat. Protože překvapilo je, že víceméně fungovali jako běžný člověk dál. Ano. Ale dělali na nich experimenty, kdy oni vlastně byli schopní komunikovat s těma hemisférama odděleně. Protože byli schopní do pravý hemisféry skrz levý zorný pole poslat nějakou informaci a naopak. Takže jim říkali, koukejte tady do monitoru, koukejte do křížku doprostřed a tady promítli nějaký slovo, který viděla jenom pravá hemisféra, ale levá to nevěděla. Takže promítli mu tady, já nevím, nápis lopata. Ano. Pravá hemisféra ho viděla a oni se toho člověka ptají, co jste viděl, co jste tam viděl? A ten člověk říká, nic, nevím, nic jsem neviděl. Protože řečový centrum je v levé hemisféře. Ano. A levá hemisféra odpovídá a nevěděla nic. Ale pak tomu člověku dají tuštičku do pravý ruky a řeknou mu, namaluj, co jsi prostě viděl. A ta levá ruka, čili pravá hemisféra, fakt nakreslí tu lopatu. Člověk na to kouká, oni se ptají, co jsi to nakreslil, on říká, lopatu. Co tím vlastně chci říct? Ano. Že ten mozek není žádný jedinec. Přesně jak jsi mluvila o systému, ano. Ten mozek je zase systém různých okruhů, který spolu soupeřejí, různě spolupracují, jsou na sobě tak nějak závislí, polozávislí. A to, že v nacistickém Německu vyhrál tady nějaký okruh, pojďme spíš se být na sebe spíš hodný, neudělal žádný jedinec, žádná svobodná vůle, ale i člověk je systém. I to jsou jenom mechanismy, které se objevují.
Mm-hmm. Já vlastně chci fakt dekonstruovat tu jednotku. Tady nejsou žádné jednotky. Tohle celý je jeden velký systém. Já tě rozumím. Jenom se děsím jediný věci. Když teda člověku řekne, že je jenom součást nějakého komplexu, mm-hmm. nějakého systému, který žije, a že nemá svobodnou vůli, mm. tak jediné, co mě děsí, že to je nesmírně nebezpečný, nemyslit si, že máš svobodnou vůli, protože co kdyby si se pak stal velmi manipulovatelný? Protože by si všechno nechal dít. Nic by si vlastně, jak ty říkáš, nic nedělám, všechno nechám dít. Dobrý i špatný necháš dít. Není tohle, to strašně nebezpečné? Tohle právě neříkám. To, že nemáš svobodnou vůli, není důvod pro to hodit si nohy na stůl nebo nechat... A nebo jo, nebo děláš, ale třeba se ti dějou špatné věci. Mm. A ty si říkáš, jsem součástí toho všeho, nechám to dít. Nebudu nic dělat. Nebudu se bránit, nebudu zasahovat. No ale to z toho neplyne, že jo? Jak to, když vlastně nemáš žádnou svobodnou vůli? No, protože si můžeš třeba všimnout to... A nejsi to... nic, jako vlastně nejsi nic, neznamenáš nic, když jsi říkal. Nejsi nic, ale tady je jenom tohle nic, to je to jediné, co máme. Tohle to je ta realita, kterou máme, je to zároveň všechno, takže jako má cenu nějak v tom fungovat. Hele, jdeš po silnici, všude chaos, bla, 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 někdo ti vytrhne tvoji tašku, kde máš mobil, kde z ruky, kde máš prostě peníze, máš úplně všecko. A ty si říkáš, jsem součástí všeho, nechám to dít, nechám prostě, tak jsem přišel o všechno. Mám tam úplně všechno, mám tam kreditky, mám tam peníze, nebudu nic dělat. Ale to z toho přece vůbec neplyne. Jak to? Protože to, že nemám svobodnou vůli, tak no. naopak tohle biologicky ve mně vzbudí emoci a reakci, že jo? Někdo mě okrádá, to už jsem biologicky nastavený, že hněv se vzbudí pravděpodobně možná strach ano. a půjdu do reakce, protože jsem ale systém... Ale jak to, že má každý jinou reakci? Jeden třeba se naštve a běží za ním a že ho zmlátí, že si to vezme na zpátek. Druhý brečí, třetí jde okamžitě prostě sehnat telefon, zavolá, zablokuje si kreditku. Protože má jinou výbavu. A čtvrtý si řekne, to jsem debil, že jsem si to víc nevohlídal a ano, mám smůlu. Protože má jinou výbavu, má za sebou jinou zkušenost, aha. maličko možná že jo, jinou tu biologii, takže jsme přece jenom geny. Jako individuality. No ano, ale nemáme v tom žádný slovo, nemáme v tom žádný vliv. Prostě jako to tady to uplácá silnou kočku nebo slabou kočku, ustrašenou nebo odvážnou. Tak lidi jsou to tež. A i když se třeba máš nějakého slabého, v kterém se to jednoho dne zlomí, tak začíná být odvážnej, ano. tak zase to je jenom důsledek příčiny. Protože v tomhle celém, co se tady děje, není žádný konatel, který by se mohl rozhodnout. I rozhodnutí samotný se objeví samo na základě předchozích příčin. Je tady jenom tohle a v tom se objevují věci. Já ti rozumím, ale stejně to někdo musí nějakým způsobem naprogramovat, řídit. Na tohle já odpověď nemám žádnou, ale naprogramovat. Že jo, ty jsi tady jakoby uvedla jako metaforu toho filmu, ale hranýho filmu. Který to musel vymyslet, napsat, zrežírovat. No a co by to nebyl hraný film? Co by to byla jenom třeba kamera v metru, která zabírá, co se tam děje? Tak třeba to je tohle. Třeba to taky existuje, kamery metru, ale no, to zase na to jde nebude do kina. Ne, na to se nechodí do kina. Ale nemá pohyb, to, ale nemá to režisera. Pohyb, nástup a výstup. Nemá to režisera, nemá to scénáristu. Jako jsou tady evidentně nějaký zákony, že jo, který tady nějak platí. Já nemám odpověď na to, jak se tady objevily. A ty máš? Hele, domnívám se, jako my tady nemůžeme říct, že něco je absolutně, protože prostě se pohybujeme ve světě, který není absolutní něčem. Takže nemůžu tady dělat nějakou chytrou, jo. Jenom se opírám o zkušenosti, které mám, nejenom... To mám samozřejmě to samý, že jo? Já jsem jako... No. Odkud jinak můžu mluvit, než ze zkušenosti. Co budeme dělat? To je furt to samý. No jo, ale my se nějak nemůžeme shodnout, viď? Tak to je asi, vy se tady vždycky shodnete? Ne. Mně totiž připadá. Nikdy.
Nikdy s nikým. Ne, já si dělám srandu, ale jako... Ale to mi řekni, to mě zajímá vlastně. No. Že sem chodí fakt jako různý divný lidi. Já nevím, jestli divný. A každý jako... Jsou vstece systémový, ne? A každý něco říká, že jo? Každý něco říká. A to mě jenom zajímá. Většinou, my to tady máme nastavené tak, jakože se děláme rozhovory, takže každý něco říká. Jo, jo. A to mě jenom zajímá. Ty jako souhlasíš s tím vším, co oni sem přichází říkat? Ne. Ne, někdy nesouhlasím vůbec. třeba dneska. Ale nikoho to nezajímá. No. Ne, já jsem tady jako moderátorka samozřejmě. Akorát s tebou se mi dobře diskutuje. Protože prostě je to o diskuzi s tebou většinou, ale jinak jsem jako moderátorka a si myslím, co chci, prostě dávám prostor tomu člověkovi. Aha. I když třeba s tím nesouhlasím, nebo si myslím něco jiného, nebo mám úplně jinou zkušenost. Ale to je můj problém, moje věc, protože tady každý je sám za sebe a předává svoji zkušenost. Já jsem proto tady, abych mu udělala prostor, aby předal on svoji zkušenost. Ne moji. Takže já si svoji zkušenost nechávám pro sebe většinou. Když už je to teda za hranou, tak se někdy i přihlásím. Čili to znamená, že tam je prostě nějaká ta plejáda těch hostů, kteří můžou mít přístupy, které jsou třeba i nekompatibilní úplně spolu navzájem. A je to jenom taky, prostě tady máte jako... Ale paradoxně několikrát si říkám, hele, to neprojde, to diváci nevezmou. A oni mi pak píšou, že děkují za tu zkušenost, protože ta zkušenost jim zrovna pomohla. Jo. Jak se mě každá zvláštní jiná jednotka, třeba i divná jednotka, jak si říkáš, tak oni divní lidi, jo. Takže tak se třeba... můžeme obohatit. No, přesně tak. Jde o to obohacení, přesně tak. Hele, a v rámci systému by si vlastně řekl, to je úplně tady zbytečná práce. Protože každý to má stejně naprogramovaný. Proč my mu předáváme zkušenosti? Když zbytečné. On to má naprogramovaný. Pohybuje v kauzalitě. On se pohybuje v kauzalitě, no. On nemá svobodnou vůli, ale to nějak nesnižuje to, že naše slova na něj mají dopad. Příčiny mají pořád následky, jsme v kauzalitě. Vlastně o to větší smysl může vlastně tenhle pořad mít, že ten člověk se nemůže rozhodnout, jaký efekt to na něho bude mít. Ukážu ti, a kolikrát lidi píše, že jim to zachránilo život, ten rozhovor. Jo. A ty, kterým to bylo ukradený, ty nepíšou, že jo? Ty nepíšou. Ty nemají co obsát. Hlejte se, paní Šerfová, mě to vlastně úplně ukradený, co tam povídáte. Ty mi naštěstí nepíšou. Napíšou mi ty, co tím naopak pomohlo. Ale zkusím takový... Ale bylo by to zajímavé. Paní Šerfová, dneska to popojí na nic. Jo. Vykašlete se na to. No, to bych se nečetlo hezky. Ale hele, zkusím ti ukázat takovou divnou věc, že si jakoby nemůžeš vybrat tu myšlenku, jo? No. Když ti tady třeba tvrdím, že nemáš svobodnou vůli, ano. Tak vlastně ty si o tom něco myslíš. Buď, že to je blbost, že ji máš, nebo někdo jiný by tady seděl s nějakou jinou zkušeností, než máš ty, ano, tak by říkal, to mi neříkáš nic nového, já to tak mám, to už dávno vím. A někdo třeba, kdo se s tím tématem třeba nějak nesetkal, tak by si třeba myslel, no tak to je pro mě novinka, o tom ještě budu muset přemýšlet, prostě nevím. Ano. A vlastně ty si nemůžeš vybrat, kam z toho se zařadíš. To je vlastně daný tvojí předchozí zkušeností. Je to daný tím, jaký neurony se ti rozsvítily, tak ty už jsi v nějakém táboře a nemůžeš si říct, budu si myslet něco jiného. A takhle to je s každou myšlenkou. Já ti rozumím, ale já třeba to mám tak, že já se říkám, bez svobodní vůle bych měla mizernou motivaci tady žít. Já bych tady bez svobodní vůle nechtěla žít. Protože to je mizerný život. To je jednotka, která je závislá na systému. A to by mě jako bytí, který si už něco zažilo, nebavilo. Ale to nemusí tak být. Jako chápu, že to může tyhle ty pocity vyvolávat, ale... To je taková revolta v systému. Revolta jako... Jakože chceš mít svobodnou vůli. Co když třeba ty buňky tady můžou revoltovat? Přemýšlel jsi někdy o tom, že třeba se můžou osamostatnit a revoltovat tady v systému? Že ten systém nechtějí? Já znám tolik lidí, co z toho systému chtějí vystoupit. Představ si, já jsem okupená lidma, který z toho systému, kterým tady žijeme, chtějí vystoupit, nechtějí v tom být, revoltujou. Co ty na to? Tak to znamená, že musí mít svobodnou vůli, že to mě to tady vůbec nebaví. To neznamená. To je nuda veliká a nás se tady nebaví. To je jenom... My jsme už převyspělí na ten systém,
primitivní, jednoduchý systém, destruktivní systém a my v té destrukci už nechceme žít. Je to taky součást kauzalit? Ano, tohle není přece důkaz svobodný vůle, to je jenom důkaz, že organismus se ocitl v nějaký situaci a má to na něj nějaký dopad. Nelíbí se mu v tom. A představ si, že se třeba narodíš jako křeček a jedeš si v tom kolečku. A jednoho dne říkáš, mě už to nebaví a už nechci mít křeček, mě už nebaví pořád utíkat v tom kolečku, protože mi to přestává dávat smysl. Ano, ale to je příčina a následek. To není důkaz svobodný vůle. Není to důkaz svobodný vůle. Ten křeček, který ho to nebaví, se nemůže rozhodnout, že ho to bude bavit. Ne, on v tom jde, on si neuvědomí, že ho to baví nebo nebaví. Až jednoho dne ne, to překoná. To, že křeček řekne, že to tady už nebaví, tak no. To je to samé, jako jsem ukázal před chvilkou. Ty si myslíš, že svobodnou vůli máš? Ano. A křeček je teď v názoru, že ho to nebaví. Ale ten názor si nevybral. To je prostě důsledek toho, že ho ten systém prostě nějak už unavuje. Strhalo ho to. Ale pokud ten systém nás má tady jako svý buňky, tak vlastně tady pár buněk revoltuje. To znamená, ale ten systém to určitě nechce, aby jsme revoltovali. Aby jsme tady se snažili nakazit další a další buňky, způsobili takovou rakovinu v tom systému. Vlastně rakovina je něco, co se bouří a nechce spolupracovat s nějakým už zaběhnutým systémem. To je přece proti jeho vůli. On přece nechce, aby tady někdo revoltoval, aby mu nabourával jeho království, jeho zajetý systém. Já nevnímám systém jako něco takhle rigidního, který tvrdí, takhle to bude. Mně připadá, že systém... Tady on tady dává možnosti revolty. No jasně. Vystoupení z toho, že nechceš být v tom systému. Mně připadá, že jo. Vždyť ten systém přece zkouší nové věci. Tady zkusíme tady uplácat. Takže on sám na sebe ušedl ten bič, aby tady ty buňky revoltovaly. Ty, když se narodíš, tak taky nechceš rakovinu. Rakovina se děje za nějakých podmínek. No ale děje se. Já mám pocit, že já tě rozumím. Já mám pocit, že ty ten systém vnímáš jako někoho s vůlí, nebo jako někoho, kdo má agendu. Ale mně připadá, ale ten systém je zase jako neosobní věc, která zkouší různé věci. Jestli byl nějaký velký třesk, tak na začátku prostě nějaká horká polívka, subatomární částice, teď najednou těžší a větší prvky a teď pojďme zkoušet věci. A teď pojďme, teď nám tady vznikly prostě buňky. A teď buňky, jednobuněční organismy najednou řekli si to ty buňky, hej, pojďme udělat mnohobuněčný. Nebo prostě se to jenom stalo, jenom se to dělo samo. Já ti rozumím a ty rozumíš mě, vím to. Jako rozumím, ale, na nějaký takový ale v tom Matrixu třeba to tak bylo, jo. Smith byl systém a Neo, vlastně on se původně jmenoval Anderson, ten, který se změní, jo. A vlastně ten chtěl vystoupit z toho systému a nechtěl už být v tom systému. A ten Smith, ale byl děsně naštvaný. On vlastně nesouhlasil s tím, že vlastně mu způsobuje revoluci v systému, že vystupuje jako buňka z toho systému a že vlastně ten systém celý rozvrátí a celý ho překoná. To totiž vůbec nebyla vůle toho stvořitele, ale ten tvůrce toho systému, přece on s ním Neo diskutoval a on mu řekl, když to řeknu svými slovy, všechno, já už nemám svůj systém pod kontrolou, jsou tady jednotky, které se vymkly mé kontrole, proto ti dovoluju, abys tady způsobil revoluci. Tak to bylo v tom Matrixu. A vlastně já jsem zrovna na té straně s XXX lidma, těch na nás opravdu hodně, který tady revoltujeme, který nechceme už být součástí systému. Prudíme systém, ona za to nemá rád, schytáváme to. Na jednu stranu, na druhou stranu, máme obrovskou podporu od někud. A ta nám dává sílu prostě neustále pokračovat v té revoltě toho zaběhlého systému. Tak přece jenom tady bude někdo, kdo něco ovládá. Co ty na to? Mně připadá, že ty ten systém vnímáš jako fakt někoho velmi... Já nevím, jak to vůbec pochytat do slov. Já vnímám ten systém jako něco neosobního, jako nějaký asi velký třesk, něco jako začalo a teď to zkouší různé věci. Ale ty tam vidíš už jako konkrétního nějakého záporáka, který to tady nějak jako se snaží držet v rukou. Ale to je přece jenom nějaká aktuální, nebo to není ten systém sám, to je prostě jenom nějaký aktuální stav, do kterého to nějak dospělo.
A bude to zase jinak, když je to všechno pořád jinak. Ale kolikrát byly revoluce a ta druhá strana ji potlačila, bylo po revoluci a jelo se zase po staru. Mm-hmm. A někdy to dopadlo dobře, někdy to dopadlo špatně. Některá revoluce zafungovala, jiná revoluce nefungovala. Takhle to má být? No. Je to neutrální, anebo ne? Některé revoluce se potlačily, některé nebyly potlačeny. Některé se potlačily velmi násilně, protože ten systém nechtěl, aby buňky revoltovaly. Ale co to je ten systém, teda v tvém pojetí? Ten systém musí být naprogramovaný, jinak by to nebylo systémem, že jo? Nikým, ničím. A teď každý ten programátor nebo programátoři mají nějaký záměr. To je jako když jdeš třeba do věznice, tam je záměr, že tam tě převychovají. Že tam musíš jet podle nějakého řádu, nesmíš z toho řádu vystoupit, pokud jinak máš sankce. Jestli třeba revoltuješ v tom té věznici, tak okamžitě jsou sankce. Hmm. A když tě tam přivychovají, ty se tam něco odžiješ, tak potom z té věznice můžeš vystoupit. To je taky určitý systém. A my tady taky žijeme v určitým systému. Každý systém má nějakou podstatu. Tady mám právě pocit, že nenacházím tu společnou řeč. Jak to? Protože... Ty se říš, myslíš, že nikdo nic nedělá, nikdo nic neprogramuje a všechno jde samovolně. Protože jak podle tebe začal vesmír? Tím velkým třeskem nebo určitě nějak jako... Já nejsem tak daleko, abych ti řekla, jak to začalo. Taky, já to taky samozřejmě nevím. Moc ráda bych to někdy věděla, zatím to tady možná nikdo neví. Ale jako, tom omezeným jako, vědomí. Jakože už tehdy, když tady nebylo nic, nebo prostě jeden bod nějaký, vlastně my nevíme, co to je, tak jako už tehdy to bylo jako se záměrem, aby tady byl někdo utlačovaný nebo tak? Jakože už tam byl jako programátor na začátku, kde byla jenom horká polívka vesmíru. Jo, jako chceme to dopracovat tam, že tady bude někdo někomu vládnout? Bavíme se teď o životě na planetě Zemi. Tak to tady bylo velmi často, ty podmínky. Spíš jako celkově vesmír? No, to jsou... Bavíme se o planetě Zemi. Vesmír funguje na mnoha různých úrovních. Ale hele, znáš určitě, víš, co jsou jasnovidci. Existovala žena, jmenovala se Vanga, Bulharka to byla, v 95. zemřela. A ta dokázala věci předpovědět, když její knížky, lidi, co jí osobně navštívili, jak se to ještě do dneška pamatujou, 95. umřela, do poslední chvíle věštila. A ta dokázala věci na několik let dopředu předpovědět přesně na hodinu. A podle všichni ty jako lidi, co žili v její době, tak prostě ty paměti se psaly do knih a byly i svědky toho, že třeba něco předpověděla, za rok nebo za nějakou kratší dobu se to stalo přesně na hodinu. Jak je možný, že tahle žena věděla, co se stane za měsíc, co se stane za rok, přesně to předpověděla, nebo co se stane za několik let? Jak je to možný? To je velmi obtížně dokazatelný, že jo? Když se to děje samovolně a náhodou, nebo třeba Edgar Cayce, tam předpovídal taky věci detailně, popsal, co ten člověk bude mít na sobě, jak se bude chovat, a to bylo vize třeba týden, měsíc, i rok dopředu. Když se všechno děje samovolně, jak oni mohli vidět, co se bude dít za rok? Jak to nemám co říct, protože no, já to vůbec ale tak hele, neznám. Máš co dělat potom na další týdny. Na to přijít. Jak je možný, že když se to děje náhodou, teď a tady na místě, jak je možný, že některý lidi jsou schopní to vidět za měsíc dopředu? Já znám těch jasnoviců tady spousty v Česku, kartářů, co ti něco řekne, on se to přesně stane. Mm-hmm. Jak je to možný? Na to nemám odpověď. A je to zajímavý, věď? Já si nemám... Ten život je tady vůbec zajímavý. Je to divný hodně. Jo, tady jsou sami divný lidi a věci, čověče. Ale je to zajímavý, veď? Mhm. Mýváš sny? Já mývám sny, které se třeba úplně do mrtě vyplní do týdne nebo do měsíce. Stává se ti to někdy? Ne, že by se splnili, to ne. Je tam zvláštní ten mozek, no, kdy on zároveň ti něco vlastně promítá v tom snu, takže nějaká část to pro tebe vlastně promítá a druhá část je tím překvapená. Takže se mi třeba stalo ve snu, že jsem
tam nějak jako procitnul, že aha, jsem si všiml, že jsem ve snu, tak jsem jako začal lucidně snít a byl jsem v nějaký divadelní šatně a teď jsem viděl, že tam je papírek za zrcadlem položený s nějakým textem, tak si říkám, aha, tam je nějaký papírek s textem a teďkon já tam půjdu a začnu to číst. A co to je vlastně za, co se to vlastně děje? Že já vlastně zároveň ten text čtu a jsem překvapený, co to je, ale zároveň moje vlastní hlava mi ho vlastně musí psát, jestli mi rozumíš. Nebo se třeba stane, že potkáš ve snu člověka a on ti řekne... A to se ti zdálo, že si něco sám programuješ, když vlastní hlava to psala, ten text. Zajímavý, viď? No ten sen vždycky vytváří tvoje hlava, že jo? Nebo? Nebo nějaký jiný obsah i nás. Že hlava je vlastně... No? Se potkáš třeba člověka ve snu, který ti řekne vtip a ten vtip je legrační. Tak kdo komu řekl vtip, když se to celý stalo ve tvý hlavě? Jak to, že ses mohla zasmát, když ty sama si ho vymyslela vlastně? A jak to, že třeba kolikrát v tom snu ti to řekne ten vtip někdo cizí, který ho vůbec neznáš? A ty se tomu zasměješ? No, ale toho cizího vytvořila tvoje hlava. Nebo? Asi jo. Asi jo. Kde má tu kapacitu, viď, brát cizí lidi, který neznal? No. A to je právě to, že to je prostě chumel různých okruhů a my máme pocit, že tam někdo bydlí. Jako myslíš v té hlavě? Tak jak to teda je? Jsme jednotkou něčeho, na čem nemáme vůbec nějaký podíl nebo vůbec svobodnou vůli? Já si prostě myslím, že, no. Že to je... Máš velký třesk, tam byla nějaká ta kaše. Ano. Tohle je vlastně furt ono. To je furt ta kaše, furt se to nějak jako mrcasí, jenom už to na sebe bere vlastně složitější a složitější formy. Vlastně se to hraje čím dál tím víc komplexnější. Už nejsme jednobuněční, ale hej, tady prostě jsme tady prostě poskládali babu dohromady. Jako si organismus. Ale furt je to ono vlastně. Furt je to ta polívka, ale zároveň tam přišlo, nabyli jsme vědomí a to je to divný, že vlastně část té polívky teď vlastně světla jsou rozsvícený a my se můžeme navzájem vnímat. Ale furt je to ta jedna jediná věc, která se děje. Že schválně, jo, jako když se teď zeptám v téhle situaci, kde je tvoje mysl, jakoby je mysl, kde je teď tvoje mysl k nalezení? Jak víš, že tady jsi? Jo. Dokážeš, jako vidíš svůj mysl? Nebo když bych na to odpovídal já, tak prostě moje mysl je naprosto zaplněná tou situací. Je vlastně plná tebe, je plná té místnosti a sama od sebe není k vidění. Je to spíš jako zrcadlo, který vlastně ve kterém se všechno odráží. A my máme pocit, že to děláme, že to ovládáme. Ano. Ale to je jenom proto, že když přijde příští myšlenka, tak my si nevšimneme, že přišla sama na základě předchozích příčin. A přikládáme si jakoby autorství té myšlenky. A takhle vzniká ego. Máme pocit, to dělám já, to si myslím já. Ale když dáváš pozor, tak vidíš, že se to celý objevuje samo. A jako moje další to slovo znamená, i tvoje další myšlenka. To znamená podle teorie, že ego neexistuje. Ne. Respektive ego vytváří mozek, ano. Aby se cítila odděleně od toho ostatního, ano. A chtěla si jako živý organismus přetrvat. Ano. Protože kdyby to ego nebylo, tak by tomu živému organismu na sobě nezáleželo a neměl by zájem na tom jíst a rozmnožovat se a vlastně by nepřežil. Ale protože ten vesmír, zdá se, chce, aby ty formy si nějak hrály a přežily a dál třeba byly komplexnější a komplexnější, tak tam je vlastně vytvořený to ego. Jakože tady jako jsem, tady už nejsem, přesně. Takže ego je třeba to já individuální, který se chce vymanit z toho kolektivního, tý kaše, jak říkáš, tý kolektivní kaše. No ono se vlastně vymaňuje v každý vteřině, že? Protože já mám pocit, že já jsem tady a rozhoduju za sebe nezávisle na tom ostatním. Ale kdybys viděla, co se tady děje, tak ve skutečnosti jsem jakože přišel a jenom se tady děju v reakcích na tebe. Já se v tom nic nevybírám. Takže ten, kdo nemá ego, tak je zase co?
Co je lepší teda, mít to ego a být individualita a vymaněný ze systému, aspoň v té určité části toho svého mozku, anebo nemít to ego a být jako pohlcen, tý kaše být, systémový? Já si myslím, že ego nejde úplně vypnout, respektive pokud se to stane, tak tě asi hospitalizujou, protože ty fakt nejseš schopná se orientovat v prostoru, protože se cítíš být tohle všechno a nechápeš asi, že, nebo já nevím vlastně, na to nevím. No. A přijde mi prostě užitečný spatřit, že to ego neexistuje, že ho vytváří mozek, že ten mozek je vlastně jájuje, že vlastně já není podstatný jméno, ale sloveso. Mm-hmm. Že on tě to jájuje. Umět si toho všimnout a umět to odložit. Prostě vědět, že v tuhle chvíli já jsem celá tahle situace. Já jsem si fakt nevybral, že tady budu mluvit o snech před 10 minutama. Ty jsi to nakousla, já jsem si nevybral, že budu mít sen, jak koukám na papírek. Já jsem si nevybral, že vykouřím halucinogenní žábu. Je to vlastně domino efekt od začátku do teďka a nikdo tady nic nedělá. Dalo by se teda říct, že to ego je taková nemocná buňka v celém tom systému? Nebo taková revolta? Taková buňka, která řekla, já nechci být součástí celé té kaše, já chci být jako sama sebou? Tohle je skvělá já otázka. Já to chci mít podle sebe? Tohle je skvělá otázka, protože si říkám, kdyby to ego tam nebylo, tak kdyby tam ta iluze nevznikala, tak by to opravdu mohlo působit tak, že se dějeme v rámci toho, jako nějaký chrchel prostě v toaletní míse, že to s náma vlastně jako vlastně jo, zmítá. Jo, když splátneš. Jo. A že to je něco, v čem se tak jako divně žije, hej, teď já vlastně neovládám svůj další pohyb, že tam jako vzniklo to ego a ten pocit, jo, teď zvedám ruku já ze svojí svobodný vůle. Ale ne, tohle to je jenom reakce na ten předchozí rozhovor, kdy já vlastně jako dokazuju tady svůj argument, ale není to moje volba. Já jsem před 5 vteřinama, minutama netušil, že tady někomu budu jako blázen držet takhle ruku. A takhle to je ale jako kaskáda toho všeho. Jim Carrey to strašně skvěle řekl. Jim Carrey řekl, byl jsem týpek, co prožívá svět, teď jsem svět, co prožívá týpka. A to je ono. Tohle je vesmír, je to jedna jediná věc a každýho z nás si to žije. A tak jako já tady říkám divné věci na základě zkušenosti, kterou to vlastně dopřálo mně, tak ty říkáš divné věci na základě zkušenosti, které to dopřálo tobě. Mm. Chodí sem různí hosti, říkají divné věci a dějou se sami. Ano. Oni to, tam uvnitř nikdo není. Je to... Takže z tvého pohledu vlastně jakoby vesmíru je ego špatně. Je to nějaká nemocná buňka, která se oddělila od synchronicity. To není špatně. Možná, že ta zkušenost nějakým způsobem vypadá bohatší, když ten člověk žije v iluzi, že to ovládá. Je to takový, hej, teď můžu udělat tohle, můžu jít na autobus. Chyba to určitě není. Prostě je to další mechanismus, který tady funguje a ocitnul se tady. Ty ten mechanismus chceš mít nebo ho nechceš mít? Nevím. Ona vlastně... Když se dostaneme fakt úplně do té metaúrovně toho, kam se vlastně snažím směřovat, tak i tahle otázka vlastně je bezpředmětná, protože se to bude jakoby dál dít samo. Ale na nějaký úrovni ta otázka smysl má. Mně přijde užitečný umět si to ego svlíknout, rozpoznat ho, že je to konstrukt, ano, který má nějaký účel a říct si, třeba když usínáš v posteli, tak prostě ho sundat. Říct si, teď nemusím tady před usnutím hodinu přemýšlet o tom, jak jsem asi působil, co si asi myslejí ostatní lidi, co se mnou asi bude, co se mi stalo předtím. Protože tady vlastně vůbec nejsem. Jsem naprosto integrální součást toho celého a dokonce to ani nějak neovládám. Já tě moc dobře rozumím. Fakt mi rozumíš? Rozumím. A co si o tom myslíš? Na jednu stranu máš mnoha věcech pravdu. Na druhou stranu, pokud to uchopí něco v nás, co je nevyspělý, tak je to nesmírně nebezpečný. Ano. O to tady jde. A to bych byla moc opatrná lidem, kterým to předáváš a nejsou na to zralí. Může to být velmi nebezpečné. Promiň, to ještě, děkuju, že to říkáš, protože mi zase že sama přichází další myšlenka, že si možná říkám, že koncept té svobodné vůle a i toho ega
si ta společnost vytvořila právě proto, aby se ochránila. Mm-hmm. Protože když ten člověk má pocit, že on za sebe koná, ano, tak je za sebe zodpovědný tím pádem. Výborně. Díky tomu přijede právě řidič autobusu a někam tě odveze, protože si myslí, že to dělá on a že potřebuje vydělávat a tak. Jo, ale zároveň je to zdrojem strašně moc utrpení. Pocit, že tady ego je a že existuješ. Ale jsou lidi, co mají ego a vůbec netrpí. Ano. Nebo vůbec. Nejsem si úplně jistý, že existují lidi, kteří vůbec netrpí, ale určitě jsou lidi, kteří normálně mají ego a trpí méně. Ale třeba to nemusí být ani daný tím, jestli mají nebo nemají ego, ale prostě jenom mají takovou neurochemii, že prostě OK, tak jsem líp tak naložený, prostě jsem veselější člověk. To že někdo prokoukne ego, ještě neznamená, že bude šťastný, že? To jako nějaké probuzení, osvícení nemusí nezbytně znamenat, že budeš mít lepší náladu než předtím. A co je vlastně pro tebe ještě na závěr, prosím tě, naší zajímavé diskuze? Není divná, je zajímavá. Jak ty vnímáš probuzení? Co je pro tebe probuzení? Mm-hmm. Já to opravdu vnímám jako zjištění, že nejsi žádným způsobem oddělená od toho ostatního. Mm-hmm. Že tě to prostě opravdu kompletně uplácalo. Že ten vesmír tě dostrkal až do tohohle bodu vlastně svýma prstíkama, ano, aniž by ty si tam udělala cokoliv. Protože ty vlastně od narození jsi si jenom všimla tý další věci, který si všimneš. Kdyby se tě zeptal, v jakém momentě jsi za sebe začala konat? Bylo to v momentě, kdy spermie plula k vajíčku, tak už ta spermie si řekla, tak půjdu tudy? Nebo ve dvou letech, nebo ve třech letech? No a ten můj punchline toho je, že nikdy. Že vlastně ty se dál děješ pořád sama, až do tohohle momentu. A probuzení tohle zjistit, díky tomu může nastat obrovský soucit vůči sobě i vůči ostatním, protože nikdo se nevytvořil. Nikdo nemůže za to další, co ho napadne. Nemůže za to. No, to je probuzení. Díky tomu může vlastně utichnout ten neurotický dialog mezi tebou a tebou v té hlavě, protože už víš, že tam žádnej ty a ty není. Jsou to jenom myšlenky, které se objevují v tom prostoru, kterým ve skutečnosti jsme. Čili, a to je na tom to nejlepší, co tady říkáš, ty vůbec nemusíš prožívat pocity viny. Ne. Ty nemusíš vůbec prožívat veškeré negativní, destruktivní emoce? A nebo to je taky součástí kaše? Ty pocity viny třeba, když něco uděláš a maky máš? Já si prostě myslím, že další emoce nebo myšlenka se fakt sama objeví. A někdo, že někdo má, někdo nemá. Udělají stejný čin, někdo má ty pocity viny a někdo je nemá. A ten, kdo má svobodnou vůli a něco udělal prostě a nechtěl, tak má o to víc výčitky nebo svědomí. Svědomí. Že nejsou ty lidi prostě identický. No. Každý mu tam vyskakuje něco jiného. No jo, ale podle jakých zákonitostí? Se tady zavaříme hlavu a přitom neměli, víc. Já mám právě pocit, že ty zákonitosti tam jsou, jenomže a jsou dohledatelné, jenomže mozek je tak komplexní orgán, ano. Že my tam vlastně nedohlídneme. Že když já tady pošlu slova, tak ve skutečnosti je to opravdu přírodní jev, jako když hodím kámen do vody, tam se udělají kruhy. Já tady házím slova, tobě se rozvířují nějaký konkrétní neurony. Ty nemůžeš zvolit jaký. Rozvířují se na základě tvojí předchozí zkušenosti. Mm-hmm. Kde tam vyskakuje tady prostě vanga, tady prostě to ty neovládáš, to je na základě tvojí předchozí zkušenosti. A my jenom tím, že ten mozek je tak komplexní, tak tam nedohlídneme. A tím pádem mi to připadá, že mi odpovídá zpátky někdo. Nějaký konatel, nějaká bytost, která je inteligentní a něco vlastně koná. Ale vlastně je to, když to přepísknu, jako kdybych fakt házel kámen do vody nebo pinkám tenisák vozeď, něco se mi vrátí. Jenomže ten mozek je tak komplexní, že ty nevíš, co se rozsvítí, že to vypadá, že si tady povídají dva lidi. Ale ve skutečnosti je tohle naprosto přírodní proces. Jako když seš žbluňka, nebo když kočky mňoukají. Rozumím. Ale nikdo to nedělá. Ty jsi mluvil o inteligentní bytosti. To je kdo? To jsi ty třeba? Já nevím. To je zase už jako ošemetná otázka. Mně se to moc líbí.
Kdo je ta inteligentní bytost? Já vlastně netvrdím, že neexistujeme v tom smyslu, že by vůbec jako lidi nebyli. A jsme jakýsi inteligentní bytosti. Jo. Ale neovládáme to. Dějeme se v rámci toho celého. Jsme v tom naprosto zasazení. Rozumím ti. Inteligence tady je jakási přítomná, ale vlastně je to akce a reakce. Ty fakt nemůžeš se zastavit na zelený louce a vybrat si příští myšlenku. Já bych to ještě možná doplnila tím, že čím inteligentnější bytost, jako schopnější nebo moudřejší bytost, možná o to víc může volit. Protože máš vedle sebe méně inteligentní bytost a vysoce inteligentní bytost a průměrně inteligentní. Myslíš si, že všechny tři jdou jenom v těch kauzalitách? Že nemají svoje vlastní bytí? Vlastní bytí nemá podle mě nikdo z nás. Máme tady jenom to bytí dohromady. Tak čemu je ta inteligence? To je úplně na nic tím pádem, když pořád jenom si závislí na kauzalitách. To znamená, že vlastně... Ta kauzalita může být i to, že se ti posílejí ty vyšší oblasti mozku a pak se to jakoby rozhoduje inteligentněji. Nebo příznivěji. Že jsem napojená na ty inteligentnější kauzality. Že jsou třeba různý vrstvy? Různý formy? Takhle to zase nevidím. Čili jsme jeden guláš? Jeden Eintopf? Nebo... Já vidím jeden guláš, no. Tak čemu ta inteligence, když jsi v jednom guláši? Mě by to teda přestalo úplně bavit. Protože... Ten systém se může učit a může růst a může ti zařídit, ta inteligence ti může přinést celkem hezký život. I v tom guláši. I v tom guláši. Ty jsme sami v jednom guláši, viď? Víš, kam mířím? Ne. To je škoda. Hele, máš to jako úkol do příště? Budem pokračovat příště. Ne, a mi řekni teda, kam míříš, ať ten úkol pochopím. Tomu, že jsme teda v jedné kauzalitě, jo, v jednom hrnci. Nás nedomíchá. Ty mi chceš naznačit, že jsou tady jakoby nějaký úrovně, že já můžu... No i samozřejmě. No jistě. Já nevím. Jako čemu by ti byla inteligence, kdyby si měl úplně, musel si žít ve stejných zákonech, jako ten, kdo tu inteligenci nemá? Představ si, že bychom tady všichni chodili denně do kolbenky pracovat. 8 hodin stejně. Inteligentní, neinteligentní. Ty přece, i kdyby realita byla jenom jedna, tak už... No právě. Tak, jdeme všichni do kolbenky makat. Ne. Přece, i kdyby realita byla jenom jedna, tak tím, že nějaký organismus reaguje na ty vstupy jinak, tak pak není v kolbence, ale je třeba v květinářství. Nebo kdekoliv jinde je někde tady moderátor. To neznamená, že jsi skočila do jiný reality. To neznamená, že tady nebude víc vrstev? To já nevím. To já nemám nějak empiricky zažitý. Já tak ještě jednou Buffalo Alvarez, ale bude to tady. Buffalo, no. Jako samozřejmě, že vidím, že když se mi zlepší nálada, tak... Musím mít takovou jednu žábu pro diváky, co nevědí, o co jde. Má to vysvětlit? Nebo co říkáš? Ne, v pohodě. Jakože... Jo, no, žábu, no. Já nevím, já fakt nevím. Jako pozoruju, že když se mi zlepší nálada, tak samozřejmě ten svět kolem mě se rozjasní, že jo, to jako vidím. Ale jestli jsem poskočil o 4 patra vejš do jiný vibrace, to já nevím. Nevím. Samozřejmě, že o tom... A ty si to do sebe práskl, že jsi poskočil do jiný vibrace. Samozřejmě, že o tom slýchám. Já bych to nechala otevřený. A nechala bych to otevřený i pro diváky, protože myslím si, že... To nezavřeme asi. Tak jo. Mně se to líbilo, bylo to zase úplně jakoby jiný, než jsem si myslel. Mě taky. A myslím, že někde ti napíšeš, že to stálo za prta. Hele, že si to ráda jednou přečtu. Já jsem si to... Většinou buď teda lidi se zlobí, že něco někdo strašně špatný a s ním už nedělá vůbec žádný rozhovory, nebo že to bylo úžasný, ale málo kdo mi napíše, že to bylo úplně na prd, jako že to nedávalo vůbec nic. Jako nějakou neutralitu, tak třeba jo. Ne, s tebou to nemohlo, ty se mu to vůbec nebylo na prd. Mně se to líbilo, že se to... Já si myslím, že z konfrontace si prostě, nebo jestli to vůbec byla konfrontace, že zkrátka z toho porovnání názorů si člověk odnese víc, než kdyby jsme si tady navzájem kejvali. Jo. A teď ještě úplně na závěr, jo.
Pokud my tady žijeme v kauzalitách, jak to, že tady existuje tolik zvláštních názorů, až úplně extrémních, že třeba Bůh neexistuje, nebo že existuje x bohů, nebo že je jenom jeden Bůh. Jak to, že i tady názor, že neexistuje vůbec duše a ten druhý zase, že existuje jenom duše? Hele, tohle zase... Jak to, že ten systém to připouští? Ale tohle zase přikládám tomu, že... Že to ty lidi sebrali. Že existuje jenom duše, nebo že neexistuje vůbec duše, jo. Že existuje jenom hmota, kde to jo. sebrali. Tohle přikládám tomu, že nikdo z nás nemá přístup k realitě, že vlastně to, co tady v tuhle chvíli vidíš, není skutečnost, ale ano. simulace, kterou vytváří tvůj mozek, aby ses v tom nějak vlastně orientovala. Že? Vlastně venku nejsou žádný zvuky, venku nejsou žádný barvy, to vlastně vytváří až ten mozek. Venku jsou, vlastně nevíme, co tam je, asi nějaký vibrování čehosi, ale takhle to rozhodně nevypadá. Máš jako jistotu, že takhle to rozhodně nevypadá. Čili každej, tím, že každý žije ve své simulaci, privátním vlastně bdělým snu, ano. který mu říká život, ano. tak jakmile tam začne něčemu trošku věřit, ano. tak se do toho propadá hloubš a hloubš jako do králičí nory ano. a je to pro něj čím dál tím víc a víc pravda, kterou si sám neustále potvrzuje. Ať už je to třeba to, co tady kafrám hodinu já, nebo ty. A proto každý je čím dál tím hloubš a hloubš v té svojí pravdě, protože k samotné realitě nemá přístup nikdo z nás. To znamená, že ani my, co tady říkáme, není realita. Myslím si, že ne. Tak proč se tady vůbec spolu bavíme? No, protože tady lidi potřebují nějak... Chytout si zase jiný iluze. Naplnit ten čas, co tady jsou, že jo? Mně připadá, že to tady děláme jako vlastně všichni. Jo. Zabavit se tu. Ale i tohle, co jsem řekl, je zase jenom keci. Zase jenom... Tak to máme teda co dělat do příště, viď? My se tady sejdeme. Zjistit, jak to vlastně je? To asi nestihnu, ale to je hodně těžký úkol. Protože když ty tvrdíš, že to, co vlastně vnímáš ty, není vůbec realita, tak to nemůžeš obhajovat, nemůžeš ani mít semináře a těm lidem to předávat. Helejte se lidi, pojďme se sejít, já vás kasíruju za to, že vám tady předám úžasnou iluzi. Jo, to je jako skvělá připomínka. No. Já to samozřejmě předávám s nejlepším svědomím a nejlepším srdcem, že si myslím, že z toho, co já jsem tady zatím prožil, kdy já je vlastně no. nic neznamená, to slovo. Takže... Takže já tady vlastně nejsem, ale zkasíruju vás, protože vám něco přidám, co je iluze. Já to pokládám za to nejcennější, co jsem se tady dozvěděl, co tady jsem a nejužitečnější vlastně. A s tímhle to předávám. Ale je mi jasný, že kdybych si prošel zkušenost někoho jiného, tak bych dost možná měl úplně jiný seminář. Kde bych třeba vohejbal lžičky kvantem, nebo nevím, co to je. To tady zajímavý, viď? Je, no. Co ti kdo jiný řekne, než to ze své zkušenosti? Já ti řeknu totiž svoji pravdu. No jasný. Kterou právě na základě svých zkušeností. Jenže my se potřebujeme něčeho chytit, že jo? Výborně. I když je to třeba sebevětší iluze, jako jsou třeba někteří okultisti, já nevím, co všechno jsou za různý divný názory. Tak jako co z toho plyne, že jo? Tím pádem si to nikdy jako neřeknem. Ty regrese mi moc pomohly, jak jsem procházela s jedma. Dělala jsem podle teorie a praxe Karla Gustava Junga, mě teda ta jeho forma regresí moc vyhovuje, takže jsem se vlastně jakoby učila to, co on předával dál. A mě to moc pomohlo, protože jsem se dostala do minulosti, do hluboké minulosti a taky nevzdálený. Udělat si přehled, to moje vědomí se nasytilo tím a pobralo informace o tom, co se tady dělo, jak se to vyvíjelo, jak to vůbec funguje. A co bylo nesmírně mě zajímavé, jak různé etapy lidstva na planetě měly i různá dogmata, různá omezení, různé iluze a různé reality, jo. Takže jsi se inkarnoval do života, kde byla realita taková, že bylo hodně bohů. Pak jsi se inkarnoval, kde byla třeba jenom bohyně. Pak zase jenom Bůh. Pak zase Bůh vůbec nebyl, byly jenom přírodní bytosti. A teď vlastně všichni to vezmou tak jako absolutní pravdu, žijou to, věří v to. A vlastně často se to stává realitou, že třeba ta bohyně pro tu skupinu, která žila někde na planetě Zemi, tak oni dali takovou sílu, že ona opravdu existovala a nějakým způsobem s nima komunikovala a vracela jim tu úctu, který předávali, tak tu energii jim vracela.
A najednou zjistí, že vlastně, co je vlastně pravda, když existuje tolik realit. A najednou si procházíš, mě to vlastně pomohlo v tom, že vlastně procházíš xx realitama. Ale zjistí, že každá ta realita má svůj koncept, že to všechno je nikým, ničím řízený. A že i ta, pro to bytí, která sem vstupuje do toho skafandru fyzického, je nějaká koncepce, kterou oni si projdou, a buď bez velké svobodné vůli, takže totálně projdou celou koncepci, a nebo na základě svých zkušeností a své zralosti začnou do toho jakoby nějakým způsobem vidět a začnou i volit. A dokonce, čím ta bytost je ještě zralější, tak to může i revoltovat. To znamená, že odmítá tou koncepcí si projít. Odmítá tak, jako je to se žákama na základní škole nebo na školách. Jsou žáci, kteří jsou pilní a hezky se učí, jsou žáci, kteří se špatně učí a jsou žáci, kteří tam se dobu revoltují. Odmítají se učit. Tak to samé je i známa s bytostma, který sem jdeme na zemi, některé se tady odmítají učit a některé se odmítají učit to, co se mají učit, že s tím nesouhlasí, že to nechtějí. Tak to mě pomohlo. To mi jako dalo úplně jiný rozměr vnímání, chápání života na planetě Zemi. Ta zkušenost skrze minulost, ale částečně i skrze budoucnost, že jsem třeba dělala regrese s lidma, s kterýma jsem se dostala do budoucnosti. I to existovalo. To mě úplně rozsekalo moji představu o tom, že vlastně my žijeme pouze v lineárním čase. Jo? Že vlastně je to takový zvláštní neomezený. A ty vlastně jsi zjistil, že taky tady máme každý svoji realitu. A jaká je ta pravá realita? Co je ta realita? Co je za tím naším světem, který tady žijeme? Velmi omezeným světě. Já nevím, jestli jsem zjistil, že máme každý svoji realitu. Spíš je to pro mě takový jako připomínka toho, jak každý víme úplně nic vlastně. Jo. Že vlastně nějak tady jako se něco děje, mluví na tebe lidi, že jo, dějou se ti věci a ty se z toho, ten mozek se z toho snaží vlastně horko těžko poskládat nějaký model té reality, jo, který by nějak držel, jo, pohromadě, jo, ale moc nedrží vlastně. Furt se to vlastně tak jako rozpadá. Jo, protože získáváš nové zkušenosti, dá se vyvíjíš. Že jak to máš poznat, jestli si ty si povyskočila o pět pater někam jinam, kde, no, kde najednou se, já nevím. No. Jsou nějaký... A někdy skočíš i dolů. Takže máme nějaký výstup pro dnešní povídání z toho všeho? Výstup? Výstup asi ne, myslím. Čo si i tenhle moment, že si tě to jakoby může vtáhnout a tím tě to jako zmate. Ale že když dáváš pozor, tak vidíš, že se to prostě jenom děje, že to jako nemá vlastně ani ten význam, který si o tom myslí, že to má. A jestli to někdo viděl, tak co se mu stane? Můžou mu sami od sebe začít vyskakovat myšlenky o tom. Třeba až půjde na záchod, tak mu tam vlastně se zase jako samo začne nějak pracovat. A nebo ne. Třeba to posune do dalších kauzalit. To třeba došlo vyššího levelu kauzalit. Který nevím, jestli něco takového existuje. My to vlastně nemůžeme potvrdit, protože to jsou všechno neviditelné, nehmotné věci. My se můžeme dovnímat nebo věřit tomu, že ty nehmotné světy dokážeme vnímat. Tak třeba lásku, když někoho miluješ, tak to nechytíš do ruky, ale přesto víš, že miluješ. Je to nehmotný, ale je to tady, existuje to. No, to je zase, že jo. Ale my to asi ukončíme, viď? Já mám pocit, že to nekončí. Že... No tak máme aspoň co dělat, aspoň se tady inkarnaci nebudeme nudit, hele. Já se teda rozhodně nenudím, a ty taky určitě ne. Ne, já jsem furt u vytržení. To je úžasný. Takže pokračujeme dál a budeme dál u vytržení. Tak jo. Z té kaše, v který tady žijem. Zase pojedu domů a nebudu vědět, co to jako bylo, že jo? Co? No. Máš to taky tak? Rozumíš mi? Já to mám různě. Někdy to úplně pustím a vůbec se tím nezabývám, i když by mi to mohlo zavařit buňky. A jindy zase mám náladu se tím zabývat, jakdy. Jindy je to tak inspirativní, že prostě v tom dokonce pokračuju a rozvíjím to, jakdy.
Takže nevím. Takže má tím moc ráda jsem tě viděla. Já taky. Moc ráda asi jsem tě pozvala. Nebude silvestrovský, ale může to být třeba prosincový. Asi jo, ale. Asi jo. Já a je to prostě, je to obohacující, není? Pro tu naši buňku tady v té kaši. Jo, já si myslím, že i se to bude někomu líbit, ten rozhovor. Se dozvíš na, potom na YouTube, co tam píšou za komentáře. Máte zapnutý? Máme, zatím ještě. Až nás naštou, jak to vypneme. Tak jo. Tak jo. Jo. Já moc děkuju. Já taky. Bylo mi ctí. Fakt jsem si to užila s tebou. Já taky. Teď? Není to tady zajímavý na tom světě? Mně se to líbí, když to... Když to jakoby fakt umí být divný, kdy ty lidi se jako nebojí vlastně přiznat tu nevědomost, což jsme, no nevím, no. To víš, že jsme totálně nevědomí. Kdyby se nám to všechno otevřelo, tak zešílíme. Někdo ví víc, někdo míň. A ten, kdo ví víc, tak se inspiruje druhý. Nebo je zmaté. A nebo je zmaté, přesně tak. Podle toho, jak to mají nastavený. Máš pravdu. Tak si budeme dělat všechno pro to, aby jsme nemátli druhý, jo? Tak jo. Tak jo. Tak moc díky. Taky. Mějte se krásně.